domluvovali, já bych to chtěl vidět. Má plnou hubu kecu, ale nic neudělá. Že ty jsi nějaký chytrej, těho, pojdej. Jak kdybych jel tím směrem a řekl to mě, já bych zastavil a klidně bych se s tebou popral. Rád bych to viděl. No, tak každý nemůže být namachovaný jako ty, víš co? Nikoho do vysílačky neurážím, byl jsi to ty. Ale jděte se bavit o těle čuráku nějak někam jinam. Bubu a běží domů, breče za maminkou, ty kreténe. Kreten se sám. Jednou kudu máte všichni vysílačky, jestli vás člověk letá na cestu, tak všichni držíte hubu. Kokoti, vole. Vole, stará musí být doma hrdá, že má doma takovýho posledu jako frštu, ty vole. Krásná diskuze při pátku, opravdu. Jo, bo, nic se ti nestane, říkám ti to naposled a po dobrém, vole.